Návleky na prsty, se kterými sám hraju a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz. Pokud mě navíc tady na kanálu podporeš formou členství, můžeš využít speciální slevu. Touchgear.cz První český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Ahoj, já jsem Sero, vítám vás u dalšího videa, vítám vás u další středy strašných strojů. No a v dnešním videu se podíváme na uh, jeden takový tank, který jsem opravdu hodně přemýšlel, jestli ho sem dát uh, a to na story M26 Pershing uh, Von Pershing na jednu stranu jako z vůbec zas tak špatný není, protože má strašně moc dobrých vlastností máte docela slušný dělo slušnou penetraci, 10 stupňů deprese armor, který sem tam něco vocinká a reálně já jsem měl Pershinga rád Problém u tohohle stroje je ten, že e, jsou ve hře prostě jiný osmičkový prémiáky, nebo prostě jiný osmičkový metka, převážně prémiáky, e, který tenhle ten stroj prostě takhle vezmou a takhle prostě zahodí do koše. E, mluvím samozřejmě o tancích, jako jsou tady ty dva, e, jako je třeba RAC, e, jako je tohleto. Je tady prostě strašně moc, a to nemluvím jenom o techtry uh, teda nemluvím jenom o prémiácích. Jako když se podíváme na, na tří premiáky. Pantera. Uh, třeba takový Indian. i Indien je za mě lepší. Uh, nevím. Uh, prostě u prvního videa středy strašných strojů se Pershing objevil fakt docela hodně krát. A já jsem po dlouhém přemýšlení řekl, že. V roce 2021 se asi shodnu uh, s váma některýma na tom, že Pershing je prostě strašný stroj. Uh, co z něj dělá jakoby, strašný stroj? Uh, to, že ten tank nemá v podstatě vůbec nic nějak jako extra dobrýho. Uh, má všechno průměrný, jestli vůbec. Uh, jste metko, který jezdí 48, což je fakt málo. Uh, což, je, což jsou jako obecně... Ty uh, americký metka, jsou trošku pomalejší, ale ten uh, tempershing je fakt jako plečkoidní. Uh, Nabíte dlouho, mm, máte jako 2200 dpm, což je na osmičkový metku docela docela dost málo. Uh, máte docela slabý uh, AP. Na druhou stranu máte hodně pěkný goldy, který mají skoro 270 mm. Máte 10 stupňů deprese, což je taky výhoda. Uh, co se týče pancíře, uh, tak. Takhle, ten mantlet dokáže něco ocinkat, třeba pokud jste v haldownu tak nějaký sedmičky, jako asi ocinkáte. Každopádně, osmičky, devítky vás budou prostě probíjet uh, na mantlet. Uh, jste docela velký, boky absolutní papír, uh, zadek, prostě jdete probíjet hečkama, uh, před ním byla taky absolutně žádný pancíř, neexistuje, takže vlastně o pancíře se vůbec není potřeba bavit. A právě to, že jste docela velký, Pomalý, bez armoru bez DPMK tak to je to prostě takový. Já nevím. V tom videu si zahrajeme uh, tři naživo uh, komentovaný, uh, zahrané bitvy. Začínáme právě teď. A zatím snad v každý středě strašných strojů uh, jsme měli ty bitvy krásně diverzifikovaný tím, uh, že jsme... Že třeba první bitva byla fakt jako špatná a druhá bitva byla třeba Mko. Podobně jako s tou kv 3 nebo co bylo předtím. S IS5 tam byla taky pěkná bitva, myslím. No, uvidíme, co se nám, co se nám povede zahrát teďka. Jelikož já tady to video natáčím skoro, skoro v jednu ránu, skoro v jednu ráno, tak ty q budou asi trošku delší, ale po půl minutě naloudováno. Tak, máme tady Himmelsdorf, což Nevím, jestli úplně dobrá mapa. Já tady sice můžu hrát Haldown z tady těch halt, ale je to placka. Vy, ty bitvy jsou tady většinou docela rychlé. Já nemám DPMko, takže uvidím, co se mi tady podaří zahrát. Co se týče toho děla jako chování, docela rychle doměřujete, ta přesnost taky není zas tak špatná, takže to dělo, až na to DPMko není zas tak úplně tragický. Každopádně uh, vidíte prostě jako jedu 45 sotva, jako úplně nějak nic extra. Uh, našli jsme jim heaveny, našli jsme jim 704, s tím, že standard dostal damage, asi od té 704, takže já ji můžu pravděpodobně uh, flanknout na bok, pokusím se se ho detreknout. Což se nepovedlo, ale to v zásadě vůbec neva A Uh, já tady budu pušovat tu 704, teďka by se hodil track, bohužel, ale budu fokusovat teďka tu 704, přece jenom je to devítka, je to devítkový TD má obrovskou alfu, v podstatě s trošku nadsázky mi na, dá na ránu půlku HPček, nebo minimálně třeba takovou třetinu CCA, takže bude fajn se ho zbavit a tady by bylo super nedostat od té od devítkové rakety. Tak a zatím se mě tady tak nějak nevšímají, uh, co je určitě jako uh, reálně jako zajímavá stránkou tohle tanku a uh, sám to pocituju, je takový psychologický faktor, je že uh, Pershing jako nikdo ho nebere jako nějak nebezpečný tank. Vždycky, a já to tak mám jako i z vlastní zkušenosti, prostě když vidím Pershinga, tak vidím prostě farmu. Úplně zadarmo HPčka. Tak, tady zdramuju a zkusím finishnout ideálně hečkem, který jsou velmi slabý, takže na ně nemám pené. A škoda, že jsem tady dostal od té rakety. Ale doufám, že ty HPčka nebudu zas tak úplně nutně ještě hnedka potřebovat. Tak Celestial jede. Bohužel hrozně špatná rána, já jsem stal loudra, ten nepříjemný. A ten Celestial je docela najetej a co fokusuje mi přijde. Doufám, že mi tady jako Lice pomůžou. Tak, tady se do něj dám ránu. teďka to celé stále budu schopný zabít. Nebo zabije ten standard, tak. Zatím 2600 damage. Což už je teďka docela nadprůměrná hra. A ještě tady máme nějaký rány do toho Joha. Vykřičník za 281, což je fajn. Alfa podobně jako třeba 44. Potom takhle s vykřičníkem. Dám si pozor, ten jich nezabije. A vyžeru si kill, nevyžeru low roll. A dobrý. 3300 Demeč. Um, jo, docela, docela v, poho v pohodě bitva. Třeba tady tu bitvu uh, se mi peršing hrál uh, docela, docela pohodlně. Uh, I když uh, tam byly devítky, mm, tak musíte s tím Pershingem se snažit. Uh, nebo takhle, úplně váš největší problém, uh, tak jsou prostě devítkový metka, protože devítkový metka mají větší alfu než vy, mají větší DPMka než vy, mají větší armory než vy, takže uh, opravdu Pershing je uh, takový jako fakt podpůrný tank minulou bitvu, uh, vidíte, že jsem, nebo mohli jste vidět, že jsem... Uh, se nejdřív pokusil zbavit TDček, vždycky jsem se snažil hrát nějak s houfem spojenců kolem sebe, abych měl nějakou palebnou sílu, protože moje samotná by nestačila. A takhle nějak by se dal hrát uh, Pershing. Máme tady Plzeň a já prostě téhletý mapě nebudu říkat továr na duchu, prostě má to být Plzeň, je to prostě Plzeň, takže hrajeme Plzeň a tohle je upřímně asi třeba po čtvrtý, po pátý, co tu mapu hraju. Takže samozřejmě ještě nevím, kam se na této tý mapě dá úplně nejlíp vydat s metkem. Každopádně líbí se mi tadyhle, ten, tadyhle ta pozice, kde budu moc hrát uh, 10 stupňů deprese, který mám. A vidím, že teda enemy metka tady rovnou jedou docela uh, těžký pressure. Uh, za, za, mnou je i Suna, což je by the way, zajímavá pozice pro TDčko, která tady zároveň skvěle uh, pokrývá ty metka, kdyby mě třeba ušovali. A díky tomu, že ten Pershing má fakt krásnou gold pene, 268 jako na osmičkově metku penetrace, je fakt jako pěkný. Tak vidíte, že dokonce i 54 do věže, nebo kam jsem probil. Tak, Borsek tady dělá jolo, z nějakého důvodu chtěl hrozně mě. Naštěstí mi snul. Já budu fokusovat na to borsy. a to je, to je ale blbý tohleto. To je ale blbý tohleto. Nevím, jestli zvládnu ujet. Oni to mají úplně celý tým. Úplně celý tým tu mají. Úplně celý tým. Úplně celý tým. Jsou pokusím to je schovat za ten shooter. A ujet. Liberta, dám si do ní damage. No, pánové a dámy, tak tadyhle prostě enemy tým Měl rovně přes ten druhý. OK, Uh, to se mi zatím ještě nestalo na tým a že by fakt úplně celý enemy tým, včetně heaven, včetně TDček, uh, včetně všeho vlastně úplně, jeli uh, rovně přes jednu stranu. Uh, myslím si, že ta pozice, kam jsem najel na začátku, tak byla fakt dobrá, ale <laughs> nepočítal jsem, že, že uh, nás tady takhle neskutečně, opravdu šíleně přejedou. Uh, Můžeme tu bitvu mezi, mezi tím tak nějak dokoukat, máme tady double defendera v četě. tak ti by teoreticky tady s tou bitvou ještě mohli něco udělat oba teďka když si nabijou tak si můžou sfokusovat to amx o který budou schopný během a teďka jak, jsou, jak je ten interklip to Defendra 7 sekund to znamená během 14 sekund vlastně během 7 sekund vypnout když oba probijou No teoreticky tohle to furt může být výhra. Já být jedním tím defenderem, tak si zabiju tu chiméru, protože na one shot. Uh, tak. A určitě být tím jedním defenderem, jak říkám. Zabil bych si teďka tu chiméru. Druhý nabíjí. Přesně tak to dělaj. Tak problém je, že teďka... Hm měli, měli zůstat u sebe, aby ten defender, tenhle, ten, který se nechal tu jednu, mohl pokrejt uh, tu chiméru, kdyby, kdyby chtěla zabít toho, který nabíjel. Takže tohle to byl rozhodně misplay ze strany té čety. Špatně skoordinovali. A tohle to se obávám, že už, že už ten defender nemůže vyhrát, protože uh, ten Emil má 2000 HP, to znamená, že uh, ten dev by potřeboval nabít dvakrát zásobník, což zabere fakt hodně dlouho, takže tato bitva bohužel teda uh, nebude výherní a tady jako, jako bylo krásně ukázáno, že v této bitvě já jsem prostě nemohl vůbec nic, mám 18 damage jsem druhý na čísla a uh, na špetn, což je mimochodem úplně skvělý 9 prostě. takže uh, co se dá dělat Třetí bitva, doufám, že třetí bitva konečně padne nějaký to MK, protože tady v tomto videu ještě MK nepadlo. A máme tady opět devítkový matchmaking, s tím, že máme False Creek, máme proti sobě docela dobrou četu, zároveň my máme do dobrou četu, tohle to mi trošku smrdí od A máme Vickersa, máme 40 49, takže já pojedu rozhodně doprava. Oni mají jeden devítkový metko, lighta, vlastně dva lighty. A něco mi říká, že tady bude i ten Emil osmičkovej. Takže na to si musím dát pozor. Ale díky tomu, že mám dobrou pene na goldech, tak uh, bych mohl, teoreticky bych měl být schopný krát Emila i v Haldounu, ale on je na druhé straně. tady, neříkám, že úplně jako bychom měli pušnout, ale skoro mi jako něco říká, že bychom měli pušnout. Tak, nějaký, nějaký trade-offy. Dá si pozor na škorpa, nevím kde, nechci od ní dostat bombu. Tak. Byl adrenalin. Roll, to jsem, to by jsem asi chtěl moc. Tamhle je ten vajbák v lévovi. No každopádně budu fokusovat toho Black Doga. Super. Padle tady do nějaký rány, ten vykrocmaž už má dva kily. Takže už teďka ta bitva vypadá docela dobře a já tedy budu mít zároveň rány do toho Emila. Okej, okay, to devítkový Emil, Utočíme, zkusím trefit tadyhle, ok, dobře. To byla hodně zajímavá pene, to jsem reálně fakt jako nečekal. Okej, okay, uh, 49, zkusím ji treknout. Ok, dobře. A tady bohužel mi nevyšel reload, uh, tady bylo krásně vidět, fakt ta slabost toho DPM, že ten reload na, tu, na to, jak máte malou alfu, je opravdu možná až trošku moc dlouhý. Měl jsem si toho leva zkusit treknout, to byla chyba, naštěstí ten leva mě mysnul. Tak a já teďka můžu uh, toho leva tady zkusit nějak outplaynout přes pohyblivost. Brý jednu ránu se můžu nechat dát. To se vůbec nic neděje, ideálně teďka vykřičníček by byl skvělý, ať ho mám pak na ránu, což se nestalo, nevadí, mám adrenalin, byl adrenalin uh, On má hrozně špatný movement, takže ho tady utočím úplně bez problému Tak a teďka už to je jenom dočišťovací práce, do si pro toho škorpa s tím Emilem Takže tak a uh, Teoreticky jsem mohl tady trošku víc vlevo stihl bych kill na toho Emila Ale on ten Akorát jsem chtěl říct, že uh, Ten Vickers mohl mít rasejný Ale uh, ten Conqueror sežral ten jeden kill Takže rasejný bohužel Ryb, ale ještě tady ideálně ránu A ideálně ram možná Škoda, že jsem ho nezabil, ale uh, Dobrý, v této bitvě Opět tak jako nějak úplně ne ničím záživná bitva. Zároveň uh, i ten gameplay toho tanku je takový prostě... Já prostě nevím. Uh, ačkoliv mě osobně se třeba Pershing hraje dobře, protože splňuje jako dost uh, vlastností tanku, který mi sedí, uh, tak uh, třeba při představě, že ten tank máte ve stoku, a nemá třeba tu dobrou pene a, představa, jako že budete často v devítkách v dnešním matchmakingu, kdy budete třeba jediný reálně neprémiový tank z celého vašeho týmu, bude to proložit nechimérama, projetama a všem takovýmhle tak Pershing absolutně jako ztrácí na jakýkoliv value. A každopádně mmm, stroj pokud uh, se samozřejmě rozhodnete uh, si jako dojít pro Petna, tak se rozhodně dá přežít, ale ale prostě ale. Uh, takže tak. Tak jo, tohle to by byla další třeba strašných strojů. Uh, určitě zase bude v komentářích strašně z vás, který budou Pershinga milovat. A tak to bylo i u kv trojky a u 5 zpětky a bude to takhle úplně u všeho, ale. Vždycky uh, ty tanky vybírám nějak uh, buď z toho, co mi píšete vy do komentářů, jaký byste chtěli i vy další středu strašných studiů, takže napište do komentářů, uh, co byste vy chtěli vidět příště a jenom od týru třeba 7-8 vejš, níž chodit nebudu, takže to jenom dopředu říkám a, a peršing se prostě jako Pershinga jsem viděl hodněkrát v komentářích. Uh, budu moc rád, když uh, na tomhle tom videu bude třeba 300-350 lajků, protože uh, na ostatních střed středách, strašných strojů, jste takovýhle krásný uh, like county dávali, takže uh, budu moc rád za něco takového. Nezapomeňte mi tu hodit komentář, odebírat, pokud jste nový. A podívejte se samozřejmě do popisu videa pro všechny potřebné odkazy. Jointe náš komunitní Discord, dejte follow na Al Xero Instagramu a podívejte se na Good Like, a na všechny potřebné takové záležitosti. Tak jo. Dobrý, takže jenom tohleto videa. Já vám moc krát děkuji, že jste koukali a vidíme se u nějakého dalšího nebo u nějakého streamu. Zatím ahoj.